Takže brance bude číslo 1 Tomáš Fobo. Dále pak je tam s dvojkou Jakub Faltus, s trojkou Vojtěch Roš. Pak s pětkou bude hrát Jaroslav Brune. Se šestkou Martin Bílek. Se sedmičkou Daniel Franke. S osmičkou Tomáš Lux. S devítkou Jan Králik. S desítkou Karel Jureš, to je kapitán. S jedenáctkou Martin Lux. A s osmnáctkou Lukáš Fischer. Starší a zkušenější. Brance s dvacítkou Josef Rauš, kapitán. S dvojkou Michal Černoch. Se šestkou Zdeněk Kalous. Se sedmičkou Martin Sabota. S osmičkou Jan Rauš. Já už si myslím, že vám potom ještě řeknu taky přezdívky, abyste ho celé poznali. Dále potom ještě za ženatý bude hrát D. A já musím hrát tady tebe. S desetkou Karel Donář, s jedenáctkou Jakub Žák, s dvanáctkou Tomáš Minář, se třináctkou Lukáš Kalous a s patnáctkou Jan Severin. Jako hlavní rozhodčí dneska vyhrál Las Jaroslav Franek a na čarách mu budou asistovat Jan Bartoš a Michal Fischer. Všechno jsou to rozhodčí neutatní. A protože nemá ani jedno místo na střídání žádného, tak se bude hrát dvakrát 60 minut. To je klasické 45. První dvakrát 60. To bude vydrželi tě. Ach jo. Proč tu hudbu nezasabili dřív? Teď jsem kvůli tomu zmeškal nástup. Vyměl fix práce. Počkej, že na ty mají sice svýho brankáře, nemusí tam jít dva. Ne, to tam má pěkný režim. Protože jsou to všechno amatéři, tak tenhle ten doping je povolený. Tak, pane Gregor, už je to dobrý? No teď už jo. Akorát jsem zmeškal nástup. Thank you.
Čišný, ty. Takže ve třetí minutě prestižní utkání se červení, budeme říkat červení, úhely vedení, teknou ráno z dálky. Čili červený proti žlutém 1-0. Kdyby to stihnul. To snad ne. Ještě nedotvíjí branku srtěl. Hráč s číslem 9, Jan Králek. Počkej, do prostoru, kde je brána. Pojď, pojď na s ním.
Co on mi říkal, že má tam? Dobrý den. Ahoj, rádi. Jo, Davide, ještě se do toho balonu trefit, co? Ne, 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 ne
Ještě Raduška chybí a už to je celý. Já jsem ti pak chtěla cestí, to číslo došlo a docela dobře za to došlo. Přišla jsem do Sokolovna. Jo, ale říkala, že jste se ještě někde se. Dobrý. Ty věci poslat. No, my jsme teďka tady na fotbale na chvilku, pak musím nakopat ještě pro nějakou konvici a ještě pro knížku, až něco chtěla. A pak by, já bych vám zavolala, pak až budeme doma, že byste, že tady to, jestli jsi si pro to přijel. Kdyby s tím vzal jedno, taky mám tam lístek. No, no právě, neboj. Že do, já asi, my jdeme na to, vařit na, na kopec právě v oběd. Jsme domluvený s dědou, tak to... To jsem se tady, to jsi nikdy nevšiml. Jo, jo, jo. Budem rádi. Díky. No, já jsem právě si myslela už včera, pak ona chtěla ještě tu konvici, že to už jsme byli doma. A tak to. No jo, to já právě, že to, no, ona právě pak ještě mě volala, nebo psala, že jestli jsme ještě na kopci, že to jsme už došli domů, víš to. Když jsem z toho všimla, tak to... No, tak nějak, budu se snažit co nejdřív, jo? No, přes celý hřiště to má. No tak když to beru, si volá? Ne, protože on tam to minule mě přivez. Jsi se dělal srandu, tyjo. Jsi se další krkanec, tyjo. Já toto, ale teďka mám to vás. Musím přidat věc. Ty Fitzner, že mě se střelíš. Kde? Odvírák na pivo. Cože ty? Mamka je vle... na vysoce. Je to nerázný. Má umělej kloub neoperované? No, no. Teďka v úterý to bude 14 dní, co ho má. Aha. Tak je to myšli, víš právě? Roh. Právě věci takhle zařezné. Jsem tam za ní byl teďka. Já nevím, že tam do toho pořád říhal. Kde? A když se dal tam na té půdce, tyjo. Tam jsou prý dobrý, no to znamená. Ono jich je jako třeba, já nevím, od Petě Neškovýho mamka, ta byla, ta je v Rychnově, že? Nebo teďka už je v Brandyse, ale byla na tom taky. Ta byla v Rychnově, asi tři týdny, ta byla skoro tři týdny před mnou. A ještě půjde paní Mlinářová, která? To je byla balon, ne? A tady je úplně někam jinam. To je to? Jste chuba schovat tady. Jste schovat tady. Za mě. Postižený dítě. Hmm.
kroj. Takže tam postavíte. Jo. Jau, takovou hudivcu vyzat. Hlavní sudí se napojuje. Zabredlí. Ne. Dobře, Davide. Nikdo nikoho nemá na to byla Robinsonáda. Měli tam pozvánku společnou, jako. Jo. Na stole. To já to vím týden, že jo? Že ty je Zdenka. Už to přišlo. Já všechno vidím. Už to přišlo. V pořádku. Co se šel kouknout, jestli tady seš? A už asi 3 měsíce nikdy, jo? No, já jsem blbě skoukal na kšilky, tam je zatažený na hůl. A zase. Vlastně, co mi tam říkal, jako to. On to zajde, tak to. A jít to taky. To taky něco tam tam říkal. Už tak už jsem to řekl, jak jim byla chodit, já to nevím. To fakt nevím, co mi tady není. Také, Martin. A ty si myslíš, že mě to na druhé straně řekne, nebo co? Jo, jo, dáme, to je. A pak už si jim bylo hovená, to normálně pro auto. Už se, to už pak už si pro auto.
Jeňo! Ale je úplně jinde. Mami, to fotbalový svaz, tak se vyhodí. Ano.
Takže tam chvíli pár kroků a... Tak, jo, tam! No, Na to se nehraje krev, že bych... Pojďte! Tam! Ještě! Jste tam? Je! Republiku! Ale to pohled zareagoval ty úplně. Vyrovnáno. Ne, žlutou! To musíš ukašit. Ne, žlutou pak. Co mu zaplutá? Co mu zaplutá? Sleepnu si, kdo se nedal gól. Co zrovej teda? Kolik křičel? Slepíňo! Sama štěpůj! Jejte, jste tam dva! Dáme píňo! Píňo jen zaj. Sám, táni to! Potáni to! To je ta jedna. Dobrá, to už to nedoběh. Já to vidím, já to vidím. Ne, ale záda? Druhový. To se co dva hlašky do. Ve 31. minutě utkání stav se vyrovnává zásluhou ženatých nebo žlutých. No. Mikrofon exnul. Nějaký vzpřel malý kontakty, či co? Díky ho proletovat. Tak jo. Oh.
Co to bylo? Já jsem nevěděl, že to není. Já už měl teďka někdy odjíždět do Švýcarska. S kukama. A dostal to po točku do bytovky, tak ještě asi. A ty už měli 25, 26. No tak zpátky to měli. Že si tam už měla na tady. Že tam by... Jo, bys viděl. Čátku sázel a červený a už tomu nevěří. Ne, je to sám si. Ale zpátky, pojďme zpátky! Dobrý, pane pomožní. Dobrý. Kdo tohle viděl, tak? Mezinárodní fotbalová asociace, tak by tě vyhlásil. Já tam nejsem zapsal. Máš jako 4 tisíce. A jít saboťák taky. Fačru, to je normální. Co je? Fačru. Pravostní líze. Můžu jít první, bo. To bylo dobrý kolo. To bylo dobrý. Ne, on nám dával. Ale... Teraz kolač máš. Ty! On si měl popivu teda. Já samozřejmě, že jo, pak přišel. Já, učil bych. Já jsem si koláče nebo to ale ani o to nejde, to bylo prostě jeho, tak jí to nedám, i když vím, že to nejde, tak jí to musí dát sám. No, tak to jasný. No, máš Elišku. Tak já viděl to větší si to. Řízní! Tak se jim dělá záry. A to mi dělalo, co to bylo nějaká otázka. Ne, ne, do toho! Co? Jo, takhle. Odpíši! Který hru! No to je. Ne. Točíme na gol. Jo, to jo, to jo. To jo. Běž, Kubo, běž! Jo. Jo. Každý je fakt pomotajný. Teď už je vyrovnáno. To ty je spod dlouhý době nějaká vyrazila. Vodovody a kanalizace, dobrý den. Bože, mi to bylo. Tak to někde lítáš po hrobech, že nebereš telefony, ne? Jseš doma nebo kde jsou? Budeš doma ještě na hodinu? Já jsem. Jsou to na fotbale, víš, na fotbale, když je na tej. Jo? Nic nebáš, nic nebáš.
Dobrý, dobrý, tak jo. Tak zatím ahoj. Tady nestíhá něco dělat. Skurvení pavoučci, vymrdaní. On to je Patrik. No, protože já jsem právě taky žila, protože ona taky žila. No, Nikolka není, no už Nikolka moje, říkám, Nikolka je maminky a tatínka a vy se s ní můžete kamarádit. Když bude Nikolka, když nebude chtít, tak prostě se bude kamarádit s kým chce. Ale to nemůžete pát, já jsem jí to vysvětlila svojem, ale u toho Jura, že já jsem říkala, ale dobrý, tohle je to, prostě tak spolu. To zukazoval. No to já vím, pláty. Kdybylo se netrfuje, tak se pláty, ten pozdrav, víš, to jsme prostě počítali. Já bohátko. Pojď. No, to bych koupil, kecáme, že se rozbírali, to by bylo pár brány říkal, že jak to, že je budová hodná. Tak ty říkám, tak co to dělají ve školce? Majo! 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 Jakube. Jakube. Zer. Ahoj. No, tak to. A pojďte náhodou a se mnou. No, děkuju. To máme kam do sekretu. No, já už jsem spolu. Já vůbec nevím, kolik je. Kolik je, jo? Na tej maši lindí si sem Dívčí sen je na mě moc velký. Řádně si, ale to teda docela horký. No, tak to si spálí. To je ideální. To má být. To rozdejká. Velkuje. Koukej, jdem vás. Pojď, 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 pojď!
Jsou paradičky. Nechce to přiznat, že mu to je líp. Ty ženský jen. Nevím, jaká bude, nebo co. A zářijová tam to asi nejde. Ne, ne. To je moje, říkám, to není tvoje, ale můžu si to učit, to je vždycky na kopce. Dále! Ale kde se mám najít? Zač to? To s kým? Ne, 42 jenom, a oni jsou úplně cítlí. Vlhá.